zápas nový sezóny. Příprava byla dlouhá a náročná. Teď už jsme nažavený na první zápas, který se odehraje tady v hale na Ruzyni v 16:30 proti Baníku Karviná. Věřím, že i vy se těšíte jako my na tento první mač a přijdete v hojném počtu. My uděláme všechno pro to, aby jsme dokázali vyhrát. Těšíme se na vás.